Dámy a pánové, já vás vítám u svého prvního gastropokecu, který budeme dělat každý měsíc a teďka momentálně se nacházíme ve vysílací věži, jako má pan Moravec na České televizi, tak my máme tady v Plzni, jmenuje se to Krkavec, takže pokud chceš někam vyrazit, tak vyraž na Krkavec. A máme tady pivo, taky místní, to se vaří jenom tady, jo? Je to K1. A mám tady skvělýho hosta dneska, který o gastru ví hodně, protože se tomu věnuje hodně let a vlastně je takový špion mezi všema těma dobrýma věcma, protože to všechno shromažďuje na jedno místo. A jmenuje se Petr Jirásek a je to ředitel Fresh Festivalu a taky jeho zakladatel. Takže zdravím vás, dobrý den. Tak jdeme na to, Peťo. Hned okay. Jako první se tě zeptám, na to, kdy vlastně jsi zjistil, že jídlo pro tebe je víc než jenom jako pocit toho, že si musíš zaplnit, ale že to je vlastně vášeň. Hele, tak to je záludná otázka, a protože to muselo být někdy už úplně jako v dětství. Já vím, že vlastně jsem se asi už ve školce vždycky těšil jako vlastně na jídlo. To pro mě jako alfa omega, co bude dneska k jídlu. Každopádně ty sám rád vaříš doma? Hele jo, musím říct, že jo. Pouštím se do všeho možného, nemám úplně tolik času, abych vařil každý den, to ne. Ale snažím se třeba aspoň jako jednou v týdnu. A jsem takový ten člověk, který vlastně si vyhledává fakt recepty na internetu. Koukám na nejrůznější známý kuchaře. Sleduji tebe. A ty, jestli nesleduješ, tak sleduj. A musím říct, že jo, jako vařím hodně, ale spíš jdu jako tou cestou jakoby, těch exotičtějších věcí, exotičtějších pokrmů. A která kuchyně tě nejvíc baví? Hele, já vlastně jako nemám úplně oblíbenou kuchyni, je to fakt o tom, co na co mám aktuálně chuť. Ale vlastně zjistil jsem, že stejně jako v životě já mám rád jako intenzivní zážitky, tak mám rád jako i ty intenzivní chutě. Takže vlastně jakákoliv gastronomie, kde fakt jako jsou výrazné ty chutě, no výrazné jídla, tak to mě jako baví. Hele, a když jsme u toho, jakoby u těch chutí, co nejzvláštnějšího si ochutnal? Něco úplně jako ujetýho třeba? Hele, tak jasně, jako největší úlet je pro mě 100% hmyz. Což je velká součást. Protože samozřejmě na festivale máme přesně tak, hmyz na talíři, Petra Oknechta, jeden z největších odborníků na entomofágii vlastně jako tady v Čechách. A tam jako úplně vlastně ten největší hardcore, do kterého jsem se jako odhodlal, tak vlastně byl sklípkan. A to musím říct, že s tím jsem jako přišel vlastně jako já a říkal jsem, hele, prostě musíme tam zase jako nějakou bombu, ne? Prostě už jsme jedli prostě šváby, jedli jsme všechno možný, ale potřebujeme jako něco nového, aby jsme těm lidem nedávali furt to samý. A jako přišel teda jako nápad, že teda dáme toho sklípkana. No jo, ale on ho nikdo v Čechách ještě jako nedělal. Že? Takže jsme jako řešili, jak to vlastně jako udělat. Protože jsme si uvědomovali, že na tom sklípkanu jsou vlastně ty chloupky, že? Tyhle ty věci. A to může být vlastně strašně jakoby pro některý lidi. Myslíš, že jenom ty chloupky budou problém pro ty? No, opravdu. Pro mě i ty nožky třeba. On se jako může zapíchat, že jo. A když je někdo jako alergik, tak ho to vlastně může zabít, jo. Taková věc. To jako není úplně jako sranda. To fakt jako není jako sranda. Takže jsme říkali, hele, tak OK, ale pošlete teda prvního sklípkana do šachmatu tenkrát. A my si ho tam prostě uděláme a sežereme ho jako my prostě. A když nás to zabije, tak je to naše smůla, že? Takže jsme si udělali sklípkana a udělali jsme ho špatně, protože jsme neopálili ty chloupky a to se právě jako opálit, jsme nevěděli, my jsme to hodili rovno jako do oleje, pak jsme ho vyndali, rozčtvrtili, na mě vyšel tenkrát ten zadeček a kus nohy. Tak to jsem si dal, to moc dobrý nebylo. A kytička taková. Vím, že já jsem byl dobrý, ale jeden z těch kamarádů je trošku alergický a potom asi týden nebo 14 dní jako nějaký obtíže. Tak jsme vlastně jako přemýšleli, jak to udělat a pak jsme zjistili, že oni to opravdu jako opalujou a pak jsme vlastně zjistili tu správnou cestu a v tu chvíli vlastně jsme se dovolili to opravdu dát i těm návštěvníkům na tom festivale. Takže tohle je pro mě 100% jako to jsi dobrý, to jsem nikdy neměl pavouka. A jak bys popsal jako chuťově? Jako Hemingway? Hele, a jako Hemingway? Je to jako játro. Hele, ne ten zadeček, jo? Já jsem na mě vyšel zadeček. Že? A to jako nekřupne, tam fakt jako je hmota. A ta hmota, to bych určitě jako přirovnal k játru. Nevím, zase měl jsem nějaký jako druh sklípkana. Možná, jo, jsou nějaké rozdíly, když třeba bude jíst ovoce nebo něco, bude zase chutná po něčem jiném. Ale je to, a ten hmyz je hodně o tom, že podle toho, co jí, tak jako ty odstíny, ty chutě tam jako potom najdeš. No to je jasný, to je pravda. No. Protože já vím, že třeba jak se já zase venu ty latinsko-americké kuchyni, takže se tam dělá salsa z červů, kteří žijou v agave. Takže oni to prostě milují, ty Mexičani. Ale my jsme to nedělali ještě, tak nevím. Ale jako může to být zajímavý. A tak to zajdu, až budou. 100%. Já fakt ochutnám. To musíme domluvit na freši. Jako borce morušovýho a červy a prostě všechno možné. Teda úplně, no,
Je toho strašně moc, co jsem ochutná. Ale to jsou fakt, tyhle jsou extrémy. Potom, když vemu jako jiný extrém, jako maso, tak třeba jako had a hadí. A to je dobrý prý had. Jo, akorát jsem nerozuměl tím zvířatům. To nefunguje. Nefunguje to. To nefunguje. To není. Takže... Pošlete se nějakou mouku. Takže to jako nefunguje, ale jako to je docela dobrý. Říká se, že to je prý výborný maso. Je. Určitě jo. Potom takový ty barakudy, že jo, zebry, já nevím, co všechno. Tak to, já jako tak s nadsázkou vždycky říkám, že žádný zvíře si přede mnou nemůže být jistý. No ale dobře, když jsme u toho, tak naopak třeba co by si fakt jako nepozřel, co víš, že by si nedal? Hele, jsou nějaký jako recepty. Jsou to takový ty smrdutý ryby, já nevím, jestli jste to někdy zaznamenali. Ty švédský. Přesně tak, oni se to normálně otevřeš tu konzervu a většina lidí okamžitě jde jako se vyzvracet. Takže letos na Freshy dáme spolu. Takže to právě nevím. A jako to, tohle a potom vím, že někde nějaký eskimáci nebo někdo ještě to zakopávají do země a fakt přijdou třeba jako za měsíc a potom se to nějak jako, jako jí. No to je žralok, zakopaný, pochcanej ovčí močí. A pak je, to musí být lahůdka. Takže tohle, s tím bych měl jako problém. A potom musím říct, že mám problém s věcí, kterou vlastně běžně jako lidi jí. A to je pro mě třeba jako mozeček, jo. To prostě nějakým způsobem mám k němu takovou úctu, k tomu mozku, je to prostě pro mě tak jako důležitý. Já mám točit i přes dívku mozek, jo. Takže mozek jako nejím. Mozek nejím a potom mám vždycky jako problém, když mi někdo nabídnul nějaký jako žlázy, jakože pohlavní jako údy a ty věci, tak to je třeba záležitost, kterou já taky nesním. Kdy přišla vůbec myšlenka na to, že by si chtěl dělat festival o jídle? To bylo vlastně v roce 2010, protože vlastně první festival vzniknul v roce 2011, vlastně tady v Plzni. Byla to souhra několika jakoby myšlenek, nebo jako náhod. Já jsem vlastně od roku 2004 produkoval akce. Ze začátku to byly akce, které byly jakoby hudební. Bylo to zaměřené jako na techno, na drum and bass. To nás jako hodně bavilo, že když jsme byli na střední škole, jak jsme nedělali skoro nic jiného, než jsme jezdili po takových akcích. Stále u velkého repráku. Přesně, a to bylo jako, fakt jako zábavné období, na to vzpomínám jako do dneška. A chytlo nás to tolik, že jsme to vlastně sami jako začali vlastně pořádat, jako dělat. A potom nějakým způsobem, samozřejmě to mělo nějakou tendenci, že to šlo hodně nahoru, dařilo se nám. Ale potom obecně celá ta elektronická scéna malinko jako uvadala, už vlastně nebyly jako desítky akcí, festivalů, ale už jich bylo vlastně jako daleko míň a samozřejmě ten důvod byl jednoduchý. Nemohl se to trochu Jirka? Ne. Jo, že ten nás pomlátil. Tak na tyhle jsem zase úplně tolik nejezdil, ale nějakým způsobem to malinko jako uvadala, šlo to prostě dolů, chodilo míň a míň lidí. A my jsme se s tím furt jako prali a vlastně jsme se snažili tu vlajku udržet a furt jsme vlastně kupovali dražší DJ a investovali víc do techniky a všechno a nějakým způsobem jsme stagnovali nebo malinko furt jako by klesali. A pak přišel vlastně rok 2010, kdy jsem dělal Open Air Festival, už vlastně jako druhý díl Open Air Festivalu. A ten první se nám hrozně povedl, bylo na Rokycanském letišti, hrál tam třeba Pendulum a tak, to jsou fakt jako legendy, přišlo tam obrovský mraky lidí. A ten rok vlastně další jsme už to nemohli dělat na tomhle místě, ale dělali jsme to vlastně v Příchovicích na ostrově. A ostrov samozřejmě od slova, že to je ostrov, že kolem teče řeka. A to má samozřejmě i nějaké jakoby konsekvence, takový jako negativní, že když přijde povodeň, tak je to problém. A já jsem ten festival vlastně udělal a ona přišla povodeň. A vlastně tenkrát nám to vytopilo celý ten festival. My jsme teda samozřejmě první den odběhnul, normálně klasika, druhý den už vlastně běžel jako jenom v klubech v Plzni, protože tam už na místě bylo jezero. A samozřejmě to bylo tenkrát legendární jako fotky typu, že vlastně jako je hladina a z té hladiny vystupuje ta stage, že jo, prostě s tím zvukem, s těma se světlama a všechno. To by se borci potom vlastně uklidili až jako za týden, jako jo, tam přijeli s kamionem, že do té doby tam nemohli. Zachraňovali jsme lidi vlastně jakoby traktorama, že nevyjeli z louky, takže jako desítky lidí, stovky aut jsme vlastně jako vytahali takhle ven. No, bylo to jako hodně dramatický. Ale už mířím k tomu, jak jsem přišel na ty Fresh festivaly. A jde o to vlastně, že tohle byla taková nějaká poslední jako takový políček. A vlastně já jsem si uvědomil, že už tím tou hudbou tolik nežiju, už úplně nepotřebuji chodit každý víkend na mejdany a podobné věci, že už mám zase jako nějakým způsobem se vybíjím. A tohle už v mém životě hraje jako furt menší a menší roli, i když hudbu mám pořád strašně rád a poslouchám ji samozřejmě každý den. Tak
jsem si říkal, že ten biznis nemůžu stavit jenom na tomhle, ale samozřejmě to prozření přišlo v tom, že mě vlastně baví ta produkce. Mm-hmm. Mě baví dělat akci, baví mě organizovat cokoliv prostě svým způsobem. A v tu chvíli jsem vlastně hledal ten další point, co vlastně jako dělat dál. A samozřejmě potom se probudila ta další vášeň. Pro mě hudby, tak vlastně vášeň k jídlu. A pro mě zase strašně důležitý, když něco jako dělám, tak abych tam do toho dával i to srdíčko, aby se jako to tam, aby mě to vlastně bavilo. Je to asi logicky, když nad něčím potom trávíš desítky, stovky a možná tisíce hodin, tak prostě když tě to baví, tak to děláš jako radši, než když bych jenom vydělával prachy nebo něco. Takže tam přišel ten point a tenkrát já jsem vlastně říkal, musím rychle něco vymyslet. A vlastně hnedka po tom festivale jsem přemýšlel a přišel jsem s nápadem, že vlastně Plzeň město piva a že tady uděláme vlastně největší pivní festival. Mm-hmm. Úplně. Jsem říkal, hele, to prostě tady musí fungovat. No ale ve chvíli, kdy jsme to začali jako promýšlet a řešit jako do detailů, tak jsme najednou přišli na to, že by bylo vlastně fajn, kdyby tam byly i restaurace. A že by vlastně bylo fajn, kdyby tam byly i vinařství. A kdyby tam byly jako delikatesy. A už se začal košatit. A už to byl vlastně food festival. A do toho my jsme už párkrát předtím navštívili i třeba Prague Food Festival, což byl tehda v roce 2010 vlastně jediný food festival v České republice. Ty vlastně nic jiného jako nebylo. Jo. A takže jsme se trošku jako inspirovali. Do toho jsme viděli nějaký food festivaly v zahraničí. A říkali jsme si, jo, hele, to je ono. A tam přišel ten nápad. Tak jsme to nějakým způsobem udělali koncept, udělali jsme prezentaci, začali jsme chodit, no já jsem začal chodit po městě a schánět restaurace a podporu toho festivalu na městě, na kraji a tak dále. A tam tenkrát teda musím říct, že spousta lidí na mě koukala jak na blázna. A jako co si to vymyslel, jako, že lidi budou chodit jako na jídlo? A jako, že budete mít na pódiu jako Polreicha? A oni na to jako budou koukat? My jsme jako nevěděli, ne. A já jsem si o tom byl přesvědčený, že to tak bude a šel jsem do toho po hlavě, no a hned ten první díl v roce 2011 tak vlastně ukázal, že to byla trefa do černého. Vlastně přišel kotel lidí, my jsme to vůbec jako nečekali, že přijde tolik a no a pak už se to nabalovalo, už to jelo. No a když se dostaneme k tomu, jak se takový vlastně festival tvoří, a odhlídneme od toho, že samozřejmě řešíš plno čísel a plno podpory a tak dále a že to je opravdu práce full time. Ale to hezký na tom je, že ty musíš sehnat ty lidi, co tam budou. Ty restaurace, ty vína, ty piva. A jak to vypadá takový běžný den Petra Jiráska, když jede schánět a ty si třeba najde na internetu nebo čte nějaký noviny nebo něco a tam vidí a říká to, tam chci a jede tam prostě. Hele, tak jestli se ptáš jako čistě na ten výběr, a protože samozřejmě můj den je čistě pracovní, ráno odvezu malýho do školky, do pěti jsem v práci, a kolikrát ještě něco, samozřejmě pracuji trošku i jako večer u televize a samozřejmě jsem tam jako víkendy a tak. Prostě fakt je to jako hodně, ale takže to je jako můj pracovní den, se pracuji pořád. Ale co se týče toho výběru, hele, to je vlastně asi nejzábavnější část, možná, nebo jedna z těch jako zábavnějších. No to je jasný, že to je asi nejhorší. To je fakt super. Já si myslím, že dneska velký vodítko určitě jakoby sociální sítě sleduju, že jo, koukám, co kdo komentuje, kde co je novýho. Myslím si, že nějaká úroveň těch bister, restaurací nebo i vinařství už jde poznat z té prezentace, kterou oni mají třeba na sociálních sítích. Už tě to něco vypoví o tom, jak to lidi to dělají. Samozřejmě není to úplně jako jakoby berná mince. Samozřejmě jsou lidi, co dělají skvělý produkty a sociální sítě nedělají vůbec. Takže jasně, že to tak je. Ale už je to malinko jako tě něco prozradí. A v každém tom městě se hodně jako ptám, takže já vždycky, když navštívím nějakou tu restauraci nebo kohokoliv vlastně z partnerů v tom daném městě, tak se vždycky ptám, ale a kam chodíte, když si chcete udělat fakt jako radost a kam zajdete a tak. Takže samozřejmě sbírám jako nějaký střípky informací, do toho samozřejmě sleduju i ty TripAdvisor a všechny ty nejrůznější jako hodnotitelský aplikace nebo jako stránky. A čtu ty recenze těch lidí a tak dále, takže dělám si nějaký jako takovýhle přehled. A u těch vinařství je to třeba, to je, jako co se týče hlavně restaurací, a co se týče vinařství, tam je to jednodušší, protože už mám za první kamarády vinaře, takže já se jich jako na rovinu zeptám, hele, koho uznáváš, co si myslíš, že je dobrý. A za druhý jsou tam i jako v té kategorii znalá soutěže, které si myslím, že nejsou úplně jako cinklí a že jsou jako dělané jako navážno. Takže i tady potom, když někdo má titul vinařství roku a podobné věci, tak si myslím, že to fakt něco znamená. Jakože to úplně to ty věci nejdou koupit jako nějak. Takže takovýhle výběr. A pak samozřejmě i sám chodím a to je úplně to nejzábavnější.
naštěvuju a ochutnávám. No. A to bych mu dělal pořád. Že? Protože já třeba se přiznám, že vlastně na Fresh Festivalu jsem poznal to Mutant Food. Jo, aha, jasně, Mutanta, Ringa. No. A to jako pro mě bylo jako neskutečný zážitek. Takže jestli jsi měl taky třeba něco takového, že jsi někam přišel a si řekl, tyhle, to je prostě božský. Ha jo, měl samozřejmě. Párkrát jsem takhle přesně zašel do restaurace, zjistil, že to je úplně pecka a hned druhý den jsem samozřejmě jako volal tomu majiteli a říkal, hele, já vás prostě musím pozvát. A byl jsem tam včera, zážitek je úplně jako neskutečný. A jestli u toho Ringa, jo, tak to je fakt blázen. Teď je v Mexiku, já ho sleduju. Tady v Mexiku. Teď on říkal, já jdu do Mexika, a jsem říkal, jo, tak si užij dovolenou, super. Říkal, ne, já tam jdu pracovat. Jo, ne, teďka tam byl v nějakém food trucku. On tam prostě přijel, vytipoval si tam nějaký bistro, úplně prostě na první dobrou. No, co pan nějaký, on si vybral z toho Netflixu, z toho Tacos, jak se to jmenuje, Kronikáři Tacos, tak si vybral z jednoho dílu, to je jako velmi slavný teďka také je, protože to vlastně bylo na Netflixu. A prostě tam šel a řekl, jdu tady s vámi pracovat. Přesně tak, a mě ho fakt přijali a fakt tam dělá. Takže jsem zase zvědavý, s čím on prostě přijede. No to bude bomba. No. A to je neskutečný blázen. A bude zase na Fresh Festival. Bude. A on bohužel, a on je prostě z Ostravy, takže to má daleko. Mm-hmm. A on prostě s tou svojí Ivetou, což je to, ta jeho Iveco Daily, s kterou jezdí. Mím jak je pojmenovanou. Tak vlastně jako nechce jezdit daleko, že jo? A taky proč, že on je furt vyprodaný. Takže on vlastně ho jako náš festival baví, protože ho baví, jak to děláme. A takže nás jako chce podpořit, i když to pro něj není zase jako kdo ví jaký biznis, ale to se chce tam přijet, což jako toho si strašně vážíme. A teď on vlastně přijede, já mám pocit, do Liberce a do Pardubic. Takže bude velká, to je dobrý. Ale Plzeň, jako, až jsem na ně několikrát naléhal a říkám, Ringo, přijed do Plzně. Tak on, cip, bych tam jezdil, to je daleko, bych musel mít přestávku a teď mi začne vysvětlovat, po kolika hodinách musí mít přestávku, když jede s tím kamionem nebo s tím. A říká, to vůbec nebudu absolvovat. Takže nebude v Plzni, ale bude v Pardubicích a v Liberci. A já právě doufám, že samozřejmě teď on zase to, on předtím to měl hodně do Asie, takže předpokládám, že letos přijede a bude to plný Mexika. Ale on tam měl Mexiko, že on tam měl tu B-Rivu právě. To nějaký. No. Se to stalo jako největším festivalem, vstoupila do toho i televize Prima, že vlastně teď jsou tak partneři. Furt tam je Zdeněk Polrajch. Ano. Bude i letos? Bude i letos. Můžeme to prozradit? Zdeněk, já si to dělám srandu, že vlastně jsme jako berouskové, ne? Vždycky postavíme ty stany a vyženeme Zdenka z klece. ale je to tak, vlastně Zdeněk je tváří vlastně festivalu 10 let. Já se ještě vrátím k tomu, co jsi říkal vlastně o těch food festivalech. Nevím, jestli úplně největší, možná má někdo i větší návštěvnost. Možná, jo, to jako fakt jako nevím, možná je to možné. Ale určitě jsme teď jako unikátem v tom, že vlastně jsme jediný festival, kde ty lidi mají nějaký jako doprovodný program. Jsme 100% jediný festival, který investuje do právě kuchařských show S typu, jako je Zdeněk Polrajch, jako je Marcel Hnačák, Roman Pavlus a podobně. To jsme jako 100% jediný. To se jako nikdo jako nedělá takhle jako ve velkým. Jsme jako jediný, který mají na festivale Coffee Stage a mají tam nějaký kontinuální třeba program o kávě. A máme tam vlastně i tu vinařskou stage, kde zase jsou vlastně řízen degustace. Letos tam dokonce bude nově třeba cymbálka. Jo, tak to je pecka. To je vlastně to, co mě jako je na té práci baví. Jo. Já jsem najednou musel sjíždět prostě ty weby těch cymbálek. No. Zjišťovat, jako, co je cymbálka, jestli co mě baví, nebaví. Prostě najednou člověk pronikne úplně zase do něčeho, co vůbec jako pro ně jako jiný vesmír. Takže, a já doufám, že do budoucnosti budeme zase i největší food festivalová tour. Já. Protože už teď musím říct, že velmi intenzivně řešíme příští rok a 2023 a už bychom se chtěli jako rozšířit. Ale předtím musíme přežít tenhle rok. A v minulém roce vlastně jsem rozjel projekt Great Taste Zony. Na to jsem hodně jako pyšnej, to mě strašně baví. A je to vlastně o tom, že jsem zjistil, že vlastně jeden z těch prodejců, který tam jako jezdí s delikatesama, s paštikama, tak vlastně najednou přišel s tím, že má nějaký great taste. A opravdu jako, a co je, že jo. A on mi začal vysvětlovat, že to je vlastně ocenění, který se dává vlastně Fanulii, a kdy vlastně nějakých 300 hodnotitelů prostě hodnotí ty vzorky, které jim jako přijdou a tak dál. Mají to jako vychytan hodně a buď vám nedají samozřejmě vůbec nic, a nebo vám dají jednu hvězdu, dvě hvězdy, tři hvězdy. Ty tři hvězdy to už se dává fakt jako málo. A potom z těch prodejců, kteří vlastně zaujali natolik, že dostali tři hvězdy, tak ty jdou jako do dalšího ještě slosování, no ne slosování, se nelosuje, ale vlastně to jako přechutnávají. A ty potom vlastně z toho vyberou 14 lidí z celého světa,
který dostavou Golden Fork, což je vlastně jako, zlatá vidlička, to je úplně jako nejvíc. A to nikdy nikdo nedostal v České republice až vlastně loni lidi z Pepperfieldu, který vlastně dělají kampotský pepř. Jasně, známe. A tak ty vlastně za ten kampotský pepř svůj to dostali a to jako klobouk dolů. Každopádně mi vlastně tohle mě vlastně celý jako přišlo nebo přivedlo k té myšlence, že bych chtěl tyhle ty lidi daleko víc spopularizovat, ukázat je lidem vlastně jako návštěvníkům festivalu, že někdo takový existuje. Protože na rovinu prostě mě přijde strašně jako líto, že tady na jednu stranu vítáme olympioniky s vlaječkama a potom prostě jsou tady lidi, kteří vlastně takhle to jméno té České republiky nějakým způsobem jako prezentují úplně skvělýma jakoby výrobkama jako v celosvětové konkurenci. Tak jako celý svět, že jo, tam posílá ty vzorky, takže oni jako to vyhrajou a takhle se jim jako daří a vlastně nikdo o tom vůbec neví. A to mi přišlo úplně strašně líto. Samozřejmě pak jsem zjistil, že jsou ještě, já nevím, Chocolate Awards a zase z Chili prostě mají taky svoje, jakoby, takže jako fakt jako těch různých známek. No mají koření to barbecue, když jsme ho dělali, jsme chtěli přihlásit, ale kvůli covidu to nebylo, tak i na to je normálně v Americe soutěž, jakože se testuje. Ale nebylo to ten minulý. To, a my myslím si, že jako o tom výrobku, o tom to rozhodně jako něco řekne, že jo? Prostě v chvíli, kdy to obstojí v celosvětové konkurenci, tak je to prostě velká věc. A já jsem řekl, hele, s tím prostě musíme pracovat. A nevím, jestli to ty lidi bude zajímat. Já doufám, že jo. A ono se ukázalo, že jo, že to fakt fungovalo. A takže jsme vlastně pozvali prvních třeba 6 prodejců, někoho z Chili, někoho s paštíkama, někoho s marmeládama a podobně. A zjistili jsme vlastně, že to jakoby funguje. A když jsme ale u těch hostů, tak ty jsi mi vlastně minulý rok říkal, že by si chtěl Hugo Hromase. Bude Hugo Hromas? Bude. Bude, ležat? Bude, já jsem... Hugo, omlouvám se, jsem ještě neodpověděl na e-mail, ale bude, já jsem Hugo fanoušek, mě to baví. Strašně. No tak Hugo, zdravím a je to, jak jsem furt otravoval, že přijedu, tak nakonec se stejně uvidíme. On si myslel, že se z toho stalkeroval z Instagramu, naštěstí nikdy nepotkám, ale bohužel. Ne, Hugo mě hodně baví to, co dělá to vaření vlastně jako Francis Malman, že, na Volní a tak vlastně to děláš taky, že jo. Když to je ta část gastronomie, mě taky fascinuje a baví. Takže 100% tam bude, ale vlastně bude jenom v Plzni. Jo. Tak to je jako škoda, já jsem se snažil s Hugem domluvit, aby byl na všech akcích, ale on už má svatby, on má vyblokovaný kalendář a ve chvíli, kdy jsem ho vlastně já kontaktoval, tak už tam měl domluvený jako akce. Takže jsme se bohužel nedomluvili, ale jsem rád, že můžeme začít aspoň v Plzni. Lidi ho uvidí na pódiu a uvidí ho nejenom na tom pódiu, ale domlouváme i to, že by tam vlastně měl vaření na ohni a že by ty lidi teda mohli přímo ochutnat nějaký to jídlo hodně. Což na to se jako velmi těším. Letos chceme trošku potunit právě ten večerní program. A myslím si, že ty lidi nám tam jako zůstávají do 5. do 6. hodiny. A potom nám pomalinku se jako vylidňuje ten areál a to si myslím, že je obrovská škoda. A chtěli jsme i udělat tak jako nějaký mejdan na konci, aby jsme to prostě završili. Takže v tu sobotu tak vlastně budeme mít v Plzni děda Mládek Jele Galben. Což si myslím, že jsou přesně kluci, kteří jako budou jako hodně do pohody. A že to tam prostě trošku jako rozvíří. Takže to bude dělat. Jsme natáčeli s tím, jak se jmenuje? S Mersím, no. Jsme natáčeli, jo. Ale Plzeňák, ne? Dokonce mám pocit. Jako já jsem před kamerou nezažil větší číslo, ty. Co já jsem pamatuju, prostě starý Fresh Festival bylo vždycky, byly ty porce malý. Mm-hmm. A my jsme s tím vlastně tam išli, jako když jsme měli tu možnost. A přece jenom tam byly v restauraci, co dělali ty porce velké a potom, to není jako, že mezi těma restauracema máš jako problém, že to se jako hádají lidi, že to je prostě blbost, ale spíš, že ty lidi očekávají, že to pak dostanou všude. A že přijdou k tobě a řeknou, co mi to tady dáváte za stovku. A to... Já tomu rozumím a to je vlastně jako i pro mě vlastně jako nepříjemný téma tohle. Tak sorry, že jsem ho vytáhl. Ne, tak dobře, jestli to vytáhl. A prostě je to o lidech. Vlastně není to vůbec o ničem jiným. Všichni mají v nabídce, kterou já jim posílám, ty účasti, jasně danou informaci, jak ty porci mají být veliký a jak mají vypadat. A všichni to mají podepsané ve smlouvách, dokonce pod nějakou pokutou. A já sám si připadám jako blázen, že potom na místě musím chodit třeba i s váhou a prostě vážit to a hádat se. Jo. Což samozřejmě, pokud tam někdo prostě dělá malýho burgříka a dělá to správně tak, jak my chceme,
tak potom samozřejmě mu vadí, že vedle někdo dělá dvojnásobního burgera, jo. A já tam potom musím chodit a samozřejmě musím jakoby nějakým způsobem tu situaci řešit a je to i pro mě strašně jako nekomfortní. A vlastně vůbec, já do dneška, ani po těch 10 letech, vůbec nevím, proč to mám zažívat. A vždycky všechno komunikuju správně a stejně k tomu jako dojde. Takže... A ono se to asi spíš jako vždycky třískalo v té soutěžní a nesoutěžní sekci, že to jako by bylo... Nevím, ale je to pro mě taková bolístka a já jsem zvyklý i z biznisu na to, že prostě dělám s lidma, s kterýma když si něco řeknete, tak to tak prostě jako je. A přesto nejde vlák. A to je pro mě strašně důležité jako dělat jenom s takovými lidma. Ale stejně, ale je to jenom o tom počtu, jo. Je to prostě o tom, že na každém festivalu má nějakých 80, 90 nebo 100 prodejců. A prostě Marfio zákony fungují, takže to je jasný, že z těch prostě 100 vždycky se najde 5, který si myslí, že se na to nepřijde nebo cokoliv. No tak jasně, že na to přijdu během 10 minut, protože mi dalších 5 prodejců volá a hnedka ho práská, že jo. Protože poskoláš ty lidi, že jo. A ty menší porce, jenom pro vysvětlenou, je to vlastně jako od začátku toho festivalu, proč tam jsou jenom ty malé degustační porce, má to jako jediný důvod a to je to, aby jsme toho všichni prostě ochutnali víc. Já jsem prostě nechtěl festival, kam člověk přijde, dá si guláš ze 6 a skončí. Ne, prostě já třeba miluju, fakt miluju jako ochutnávat. Já kdybych se mohl jako vybrat, tak se budu živit jenom prostě 20-chodovým menu. Protože pro mě prostě, já třeba i dneska jsem měl tu snídani, tak já každý čtvrt rohlíku mám s něčím jiným. Já prostě jsem blázen v tomhle. Já prostě potřebuji i ráno v tu sobotu, kdy mám tu velkou dobrou snídani. Jinak to jako nestíhám, že jo. Tak se potřebuji toho ochutná hodně. A to je smysl, že jo? Takže já si nechci dát velkýho burgera a zaplácnout se, ale já si chci dělat malýho burgerika, teď chci dát prostě dvě krevetky, tady si chci dát tohle. Prostě o tom to je a to je ta radost. A to je to vlastně, proč to dělám. No já jsem to vytáhl taky, hlavně kvůli tomu, abych i tady lidem, co nás sledují, nebo se na to budou dívat, vysvětlil, že to je degustační festival, jakoby ten styl toho je, abyste ochutnali všude. Takže to, že vám někde někdo dá menší porci nebo někde větší, bych neřešil, prostě ochutnávejte. Byl jsem v Itálii na food festivalu malinkým. Jako prostě když jsme tam cestovali, jak tam byl. A opravdu největší a nejhrádernější zábava tam byla. V noci to skončilo, už se jenom pilo a spustili bourací autíčka. Ti navrhuju, dej to tam. Ale pozor, ale... Večer až. No. A já tě musím říct, že tu nabídku jsem měl. Ale to je opravdu. No Peťo, já děkuju, že jsi dorazil. Jsem rád, že jsi byl prvním hostem. Technicky to ještě není úplně vylazený, ale to se doladí. A možná si dáme třeba další talk přímo na Freshi. Já si myslím, okay. Že by se mohli. No, moc rád. Když u toho bude pivo, tak přijdu vždycky. No nebo víno, to je jedno, co budeme. Jako teď už nemám suchý leden, takže... Můžem cokoliv. Takže já sexy tam zařídíš. Jako. Ale za sebe osobně ti chci jako poděkovat za to, co děláš, protože pro mě jako člověka, který má rád jídlo, je ten festival takový. Pro mě to vždycky bylo odvíračka jara, prostě jídlo, hezky už je všude. Teď už cítím tu dovolenou v kostech, která tohle to zase nebude, ale prostě už je to takový, že už se jako naladíš na to léto. Tak je to fajn, tak moc děkuju za nás, který tohle to prostě máme rádi. Super. Protože to je fajn. A já zase děkuju za vás, lidi, co tam mají ty restaurace, a nebo vůbec pro tu gastronomii, tak vím, co děláte, to je jako palec nahoru určitě. Super, protože máme nějaký už tam taky požrat. Tak jo, mějte se krásně, my moc taky děkujeme samozřejmě Krkavci, že jsme si tady mohli dát pěkně K1 od Michala, kterou tady vaří, je to výborný pivko. Máme teda teprve druhý, ale my si ještě tady nějaký dáme určitě. A každopádně, uvidíme se zase za měsíc, já se budu snažit teďka pozvat hosta, který má něco společného s grillováním, ale nevím, jestli se to podaří, ale pokud ano, tak si myslím, že to bude hodně zásadní, protože to je člověk, který tady grillování dost jako, si myslím, rozjel vůbec v Čechách, nebo dostal ho i k lidem, kteří třeba si představovali, že grillování je, že si koupíte takový ten grill levný a na to hodíte flákotu masa a za minutu je hotový. Takže to doufám, že se povede, ale uvidíme. A každopádně příští měsíc bychom se taky měli objevit na Moravě a měli bychom něco točit z Borkova show, tak doufám, že to klapne, protože kdo znáte Borka, tak víte, že to je dost moje krevní skupina, že jako na internetu vaří jenom dva debilové a to jsem já a Borek, který se chovají jako debilové, takže na to se těším, myslím si, že větší spojení už se stát nemůže. No a každopádně mějte se krásně, díky, že jste nás sledovali a přijďte určitě na Food Festival. Ať už je to fresh food nebo nějaký, který máte poblíž, protože to stojí za to.